Mrkvánky budeme potřebovat 15 deka syrové mrkve, 10 deka másla, čtvrt žičky soli, 10 deka špaldové hladké mouky, 10 deka špaldové celozrnné hladké mouky, 4 lžičky povidel a moučkový cukr podle chuti. Dneska upeču mrkvánky s povidlovou náplní. Na jemném žlku struhadla nastrouhejte 15 deka syrové mrkve. Naválejte 10 deka hladké celozrnné špaldové mouky. Ještě kousíček. Tak, bude to malá porce a když tak si to zvětšíte. A přidáme 10 deka špaldové hladké. Špaldové hladké mouky. Tak, a mám to tam. Ještě malý kousíček. Dobře. Přisypeme mrkvičku naší nastrouhanou. Přidáme špetku soli. Tu sůl tam dejte opravdu. To těsto pak není až tak dobré, když je neosolené. A přidáme 10 deka másla. Změklého. Tohle zpracujeme rukou. Může se stát, že mrkvička třeba není tak šťavnatá a budeme tam muset přilít jednu nebo dvě lžičky mléka, ale to uvidím, až to zpracujeme. Já už teď vidím, že nebudu potřebovat tam přidávat mléko, měla jsem šťavnatou mrkev, takže to dobře propracuju a dám to tak na půl hodinky do ledničky, víc to nebude potřebovat. Připravíme si plech s pečícím papírem, troubu budeme předehřívat na 185 stupňů, max 190. A já to nebudu vyvalovat najednou, vyválím si půlku. Lehce si to můžete podsypat buď to teda tou celozrnou, anebo tou hladkou, ale nebude to potřeba moc, s tím těstem se pracuje dobře. A těsto vyválíme tak, aby bylo tak ty 2 mm silné. Protože mám malou porci, tak budu dělat malinkaté taštičky. Určitě to tvořítko máte. Jsou dva druhy, nebo dokonce tři. Já nemám tu nejmenší, mám pocit, že existuje ještě menší. Napřed si teda to vykrájím. Šup do tvořítka. Povidla určitě, ať máte tuhá. Oslaďte si je podle vaší chuti. Já jsem ji teda nesladila, ale protože jsem ji měla řídka, tak jsem do toho přidala trošku piškotů rozdecených a mám ji krásně tuhá. Tak takhle si to mázmu, ať se to chytne pořádně, přitlačím a máme taštičku. Opravdu to musí být dobře spojené, aby vám to nevyteklo a já to vždycky jenom vodou, jo? Stačí malinka to lehonce. Takže takhle si to zpracujeme. Když uvidíte někde, že by to bylo otevřené, tam přimášknete, ale tohle to, když uděláte, tak je to v pohodě. Zpracujte všechno těsto. A pokládám to na plech s pečícím papírem. Vyšlo se mi to na jeden plech, vykrovátko má průměr 7,5 cm a jdu s tím do té předehřáté trouby. 28 až 30 minut pečení, sundáme z plechu. Předtím, než se pustíte do cukrování, tak bych doporučovala tu jednu taštičku ochutnat, protože zaprvé mrkev, třeba je hodně sladká, povidla jste měli trošku sladká, tak abyste to pak neobalili v cukru a nebylo to přeslazené. Takže ochutnáte a podle toho si to moučkovým cukrem ocukrujete. Já budu cukrovat opravdu jenom lehce.